Čau lidi, já jsem Šmat. Vítejte u dalšího videa na mém kanále. Dneska to bude video, kde si sundám kaputu. Jeden z mých kámošů, který ho nebudu jmenovat, který mě sleduje a vždycky mě podpoří a nedal mi zatím odběr, což bylo hrubé. Ale napsal mi, ať si sundám kapuci. Ale já jsem hodný člověk a vím, kdo to byl. On to není přímo ani kámoš, je to spíš debil. Ale já ho neposlech. Poslechl jsem své srdce a věděl bych jsem, pro koho bych jsem to udělal. Tu druhou osobu nebudu jmenovat, protože máte něco společného s jedním písmenkem. Vzpomínejte za starý časy na moje oblíbené video. Zatím moje oblíbené video. Co tam bylo? Co to bylo? Ten člověk by to určitě vymyslel jako určitě, když tady není. Kde daleko, a já vím kde a nebudu to taky jmenovat, by určitě byl rád, kdyby jsem si tu kapuci sundal. Ale jelikož jsem tam hodný člověk, tak to udělám. Odbraťte zrak a zavřete oči. Strejda Jacob vám řekne pohádku. No, Matěj, cože kdo? Počkej, Matěj, ne, nikdo Matěj, to je nějaký debil postižený, kretenský. No, takže, šmakvlog.cz je nejlepší, ej, je to velký nej, ej, šmakvlog.cz je to největší, je to největší RS. Je to největší borec, šmak, vlog, CZ. Šmak, vlog, CZ. No to byl takový song spíš, který jsem vymyslel úplně v tom natáčení. No, to bylo ne, ještě ne. Jedné osobě chci poděkovat. Radí mi, co dělat. Udělal z mého života hodný život. Byl jsem rošťák, lump. Ona mě napravila přes ty dny, co u mě bylo. A už se s vámi loučím. Nazdar.